Státní veterinární správa ve Slezské ulici, generální finanční ředitelství v Lazarské ulici nebo ministerstvo pro místní rozvoj na Staroměstském náměstí. To jsou instituce, které by se podle premiéra Babiše a úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových měly přestěhovat do takzvané vládní čtvrti v pražských Letňanech. Seznam čítá celkem 70 uvolněných budov. Jsou tam jak budovy, které by byly vyprázdněny a úředníci by se přesunuli do administrativního komplexu, tak i ty budovy, které budeme prodávat nebo které se zvažují k prodeji. Stát jednak by ušetřil zhruba 380 milionů korun pouze na nájmu ročně a další úspory by byly zhruba 500 milionů na nerealizovaných investicích do současných zastaralých budov, které vyžadují rozsáhlé investice. Úřad také naznačil možné budoucí využití opuštěných budov. Budovy, co se budou prodávat, tak to využití bude záležet na novém vlastníku, který vzejde z transparentní veřejné dražby. Část z nich jsou například využitelné k přestavbě na byty, protože se jedná o původně postavené bytové domy, které byly následně přestaveny na administrativu. Jediné, co mi v tom seznamu ještě chybí, je nějaké upřesnění toho, k čemu by vlastně měly sloužit ty budovy, které jsou momentálně označeny jako k využití veřejností. Jedná se primárně o Nosticův palác na Maltéském náměstí, eventuálně ten komplex budov na Staroměstském náměstí. Myslím si, že je důležité, aby v takto významných lokalitách určitě nevznikly nějaké prázdné prostory. Primátora překvapil i výběr některých budov, třeba Ministerstva životního prostředí ve Vršovicích. To je vlastně dům, který byl postaven primárně jako administrativní. Tam nedávno před několika lety proběhla kompletní výměna fasádního pláště, jsou tam nová hliníková okna, elektricky ovládané venkovní žaluzie, slunolamy, na střeše to má fotovoltaickou elektrárnu. Vedení města teď podrobně vyhodnotí celý seznam. Stále ale platí několik podmínek, které výměnou za pozemky v Letňanech Praha požaduje, a to například dostavbu vnitřního okruhu ze státních peněz nebo novou nemocnici. Lukáš Kubát, Televize Praha.